Tak já vás zdravím a zdravím hlavně začínající nebo potenciální chovatele králíků. A chtěl bych tady pohovořit o dýchacím ústrojí králíka a s tím, jak to souvisí s velikostí kotce a umístěním králíkárny. Jde o to, že dýchací ústrojí králíka slouží i k ochlazení organismu králíka. Jo? Je to podobné jako u psa, kdy pes tím, že dýchá, tak vlastně jeho plíce vlastně ochlazují jeho tělo. Jo? Pes se taky neochlazuje nějakým podsedním, jo? Protože jak se může ochladit podsedním, když má kožich, jo? Který ho izoluje. Ale ochlazuje se dýcháním a stejně tak to je i u toho králíka. A já vám tady zase tradičně kousek přečtu, co tady mám vypíchnutýho. A to je tělesná teplota králíka. Jo? Za normální tělesnou teplotu se považuje teplota v rozmezí 38,5 až 39,5 stupně Celsia. Teplotu do 40,5 stupně Celsia považujeme za mírnou horečku, do 41,5 stupňů Celsia za střední horečku a nad 41,4 stupňů Celsia za vysokou horečku. Tyto hodnoty platí pro středně velké králíky. Tělesnou teplotu může ovlivnit teplota okolního ovzduší, a to velmi podstatně. No a teďka vám povím, jak tohle to souvisí s velikostí kotce. Čím ten kotec bude menší, čím víc bude ta králíkárna uzavřená, tedy čím méně bude větrat, tak tím méně tam bude mít přístup čerstvého vzduchu. Jo, čím je tedy kotec menší, tím méně vzduchu, tím více teplého vzduchu tam ten králík má k dispozici, nemůže se ochlazovat a plus další výpary z moči, jo, čpávek a tak dále. To všechno je králíkovi na škodu. Proto vždycky si takhle myslete na to, že já se mnohdy setkávám s tím, že mi někdo třeba, i tady jsem to viděl, že někdo napsal, že kotce jsou zbytečně velký, že ta králíkárna je zbytečně velká. Jo, chci tady podotknout, já prostě jsem dodržel doporučený rozměr, jo? To je celý, jo? Proto to je velký. A mějte na paměti, že malý kotce souvisí s tím, že se tam ten králík bude v létě, prostě nebude mít jak chladit, jak chladit svůj organismus, protože opravdu chladí se dechem. Já jsem tady třeba kontroloval teploty, když byly na sluníčku více jak 50 stupňový vedra, podle mýho teploměru, tak tady v králíkárně, v kotcích, já jsem měl nějakých 32 stupňů Celsia. A maximálně, jo. A při tady té teplotě ty králíci tady opravdu velice silně oddechovali. No a další věc je s tím, jak to souvisí s umístěním králíkárny. Jo? Jestliže ta králíkárna je prostě vystavená po celý den intenzivnímu slunečnímu svitu, tak jistě všichni chápete, že ta teplota tam uvnitř bude taky zvýšená. Jo? Je potřeba na všechny tyto faktory myslet a především zamezit tomu, aby přímé sluneční světlo svítilo do kotce. Jo? To třeba v mém případě tady svítí ve večerních hodinách, protože já mám králíkárnu směřovanou na západ, takže mi tady jde světlo opravdu přímo do králíkárny a z toho důvodu já tady mám takhle plachtu, kterou já dávám dolů, když je potřeba, jo? Tato celý zastíní. Jo, takže vždycky je potřeba takhle myslet dopředu, já jsem dopředu myslel, proto to mám takhle v pohodě, jo? Ale vím, že třeba u souseda, ten má králíkárnu po celý den vystavenou slunečnímu svitu a vím, že mu letos třeba zdechla březí králice, která měla pár dnů před prodem a prostě upekla se mu v králíkárně. Jo? Vyloženě se mu upekla v králíkárně. Ono mladý králici to třeba ještě dají, jo? Ty nemají takový třeba vyloženě problémy, ty to prostě vydejchají, ale březí králice, ta to nevydechala, ta mu prostě zdechla. Ta se upekla ve vlastním koci. Takže myslete na to, je to důležitý faktor. Jestli chcete mít prostě
bezproblémový, pokud možno bezproblémový chov králíků, tak musíte myslet na to ustájení. Jo. Pamatujte na to, že králíkům nevadí chlad, nebo nevadí jim chlad, ale vadí jim vlhké a teplé prostředí. Jo. Já tady vím, co jsem to tady já třeba sledoval u sebe, takže optimální teplota těm pro králíky je kolem těch 20 stupňů Celsia. Jak už to přesahuje třeba 25, když už je, tak to už mají dost, jo? To už tady dejchají. Takže tohle jsem chtěl sdělit. Myslete na to, je to důležitý, jo? To umístění králikárny. Pamatujte na to, že organismus králíka se chladí plícemi, chladí se vlastně dýcháním, výměnou toho vzduchu, tím se ochlazuje. A pokud nebude mít chladnější vzduch, nebo prostě jo, nebude mít přísun vzduchu normální, tak je prostě problém. To je to podobné, jako když zavřete svého psa v autě, jo, a ten pes nemůže vystrčit hlavu z okénka. Prostě ten pes tam taky chcípne na přehřátí organismu. Mějte se pěkně.